Konečně to někdo zjistil. Britský vědecký tým zjišťoval, jestli velikost penisu ovlivňuje chuť kupovat si drahá auta. Ano, slyšíte správně. A zjistili, že tomu tak je. Lidi, co byli terčem urážek velikosti jejich penisu, je u nich větší pravděpodobnost, že si v budoucnu koupí dražší auto nebo větší právě kvůli jejich velikosti nářadí. Jakože já jsem asi v klidu, ale i tak bych nějakou káru jako chtěl, no.